Ahoj, já jsem Tomáš Lukáš a zdravím vás u dnešního videa. Dnešní video bude jeden typ druhu tréninku, protože těch typů máme víc, ať už jedeme objemový, silový anebo redukční. Dneska se zaměřím na ty redukční a dám vám takových několik rad, které se vám můžou hodit. Jdeme na to. První tip je, že byste měli jet vyšší počet opakování. Ano, je to tak. Dle mých zkušeností je to až někdy kolem 25 opakování, takže od 15 víc až 25. Některé literatury dokonce hovoří o 30 až 100 opakování na daný cvik, což se mi zdá už takový docela přehnaný, nemám to vyzkoušený, i když si teď vzpomínám, tak jsme s Tomášem Burešem jeli taky 100 opakování na tricepsy, což byl docela záhul. Další tip jsou pauzy mezi jednotlivýma sériema. Ten trénink by měl být hodně aktivní, hodně takovej rychlej a ty pauzy by měly být do 30 vteřin. Zase některé literatury hovoří o tom, že by neměly být až téměř žádný pauzy. A prostě jedete v kuse bum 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 bum. Samozřejmě myslím si, že to není úplně reálný, ani jsem to osobně nezažil, protože minimálně mezi těma sériema se člověk potřebuje utřít ručníkem, potřebuje se napít, potřebuje si trošku oddechnout a pokud jdete ten vyšší počet opakování i s lehčí váhou, tak stejně jste vyčerpaný a potřebujete mezi tím aspoň pár vteřin oddechnout. Takže těch 30 sekund si myslím, že je takový ideální čas, pokud chcete redukovat. A poslední tip je vlastně zařazení kardiotréninku. Někdo říká, že kardiotrénink není dobrý, někdo zase říká, že kardiotrénink je dobrý. Já osobně mám vyzkoušený, že kardiotrénink mě osobně vyhovuje, funguje, hodně se mi ptáte, jestli se jede před tréninkem, po tréninku, já ho doporučuji po tréninku. Nebo některý den, když se vám nebude chtít úplně cvičit silově a na těch strojích s čínkama a tak dál, tak můžete místo toho dát třeba hodinový kardio. Co je důležité v tom kardiu, je hlídat si ideální tepy, aby ty tepy prostě nepřesahovaly nějaký ty vaše maxima. Jo, prostě u každého člověka je to jiný, je to zase na základě nějakého vzorečku a i když se podíváte na nějaký běhací pás nebo na nějaký ty stepry a tak dál, tak tam máte tabulku, kde se najdete a zjistíte, kde je váš ideální tep na hubnutí. Samozřejmě na internetu jsou taky tyhle ty tabulky. A co ještě dobrý v tom kardiu, tak je dobrý to střídat. Střídat kolo, právě běhací pás, stepr a další zařízení, abyste nedělali pořád to samý. Takže prostřídávat různě ty stroje. Já osobně to mám vyzkoušený tak, že chodím třeba do kopce, nechodím nějak extra rychle, chodím tak 5,5 rychlost, 5,5 náklon a jdu 20 minut. Leje ze mě úplně šíleně, samozřejmě během toho doplňuji tekutiny, utírám se ručníkem a tak dál. A po 20 minutách se přesunu na kolo a dám si 20 minut kola. S takovou středně těžkou zátěží, protože není dobrý jet úplně na volno, samozřejmě tam by vám ty tepy zase nešly nějak extra vysoko. A zase není úplně dobrý hnát to úplně do extrému, protože pak by ten tep zase lítal moc vysoko. Ideálně je zlatá střední cesta, kde si nastavíte střední obtížnost a budete se potit. Určitě můžete napsat vlastní názory a vlastní zkušenosti dolů do komentářů. Někdo říká, že na redukční trénink je lepší jet těžší váhu a méně opakování. Já osobně to tak nemám. Jo, na mě osobně to tak nefunguje a podle odborných literatur, ze kterých i já saju vlastně další informace, to taky tak není. Tam je prostě jasně uvedený, že se má jet ten brutální počet opakování, to znamená 30 až 100, což je úplně šílený. Já doufám, že jsem vám tímto videem nějakým způsobem poradil, že jste se třeba zase dozvěděli něco zajímavého, nového. Určitě můžete video sdílet u svých přátel a ti oni jsou třeba o něco chytřejší, přihlásit si odběr, abyste sledovali další videa. No a já se na vás těším zase příště. Díky moc a čau čau.